Vítám vás u 54. dílu mýho Let's Play na hru Assassin's Creed Odyssey. Já jsem Jetfix a to bude poslední díl, co já vím. Aspoň co si myslím. Tak. Minulým díle jsem se nemohl dostat do té skamenělý do toho skamenělýho lesa, podle mě k Meduze. A je to proto, že musíte udělat úkol a někdo vás to musí odvést, i když máte klíč, i kdybyste měli klíč, já nevím, jestli ho mám, ale myslím, že jo. Tak to prostě musíte doběhnout. A nasrat. Takže musíte do města, musíte sem. Tam zachráníte tuhletu typku, zabijete pár strážných a už jsme tady, zřejmě, vypadá to dobře. Tu vidíme, jestli k tomu nebude nějakých dalších pár hoven. These statues are unnervingly lifelike, and their faces are contorted in fear. It destroys all living things, transforming them to stone and leaving them frozen in fear for all eternity. If Lihia, if she's stone, how will we bury her? She'll never meet Charon. Wait! Malaka! Better go after her. Fakt se mi líbí to jí. Malaka! Provází nás to celou hrou a je to fakt... Nevím, prostě se mi to líbí. Every night we'd meet at the Dread Ruins. I was late. This is my fault. Then you'd bowl together. You were searching for a rose. A gift. Thank you. What do you know about it? Lihia is a daughter of Artemis. Her people trained here long ago. A legend tells of an ancient artifact they recovered in a pit full of snakes. I'll find it. There's also a mercenary. Man who claimed. Impossible. But many believe him. Juuuuj, ono to ještě není všechno, do prdele. No já jsem to jako, trošku jsem to čekal, ale... A mercenary on the little clan to have killed the Vridiner. He awaits atop the highest peak in northeast ancient Pearl. Tyba, co to venku je zase, tyba, za idiota, pro boha. Tohle asi moc nepomohlo, ale... Ancient Pearl, ježišimaria! Škoda, že to nemám teď koncestování, kdyby se mi to fakt hodilo. Tam asi dojedu jenom na koni. Musíme odsaď ven, aby jsme mohli zabavit Fobose. A pak ještě musíme udělat ten úkol, že máme jít zatím... Kurva, jak se to jmenuje? Filozofem, zatím filozofem, já. Jsem chtěl fyzioterapeut, fyziolog a takový, a pak říkám, ne, to není ono, fyzioterapeut. Teď zase jsem to řekl špatně. Filozofem, prostě ten, co rozjímá o životě, vole. Být či nebýt, takzvaně. Sokrates, jo, Sokrates, dobré. Za Sokrates se musíme potom, a tam bychom to podle mě měli ukončit, by měl být úplně konec jako konec. Nevím, co by se tam mohlo poslat, ještě maximálně, že by se objevilo té Shadow, jenže ten už se neobjeví, protože je zlomený. A pak už prostě není co, jakoby. Kult je pomstěnej, brácha je doma, vole, nebo prostě...
Teď si bude snad žít svůj život. Takže už zbývá jenom to nějak zakončit, no. Uvidíme, co se tam ještě uděje. Tady to asi nepřebrodím, bohužel. Oni to nevypadá, že by to šlo někde. Takže takhle dobré. Hop. There's the temple of the hill. Kde je tady ta synchronizace, kurva, jo, tamhle. No, tak si budu jasně bojovat, vole. Teoreticky asi poslední synchronizace ever. Bounty on. Excuse me? We're born into darkness and rise up to the greatest peaks before descending into darkness. A warrior and a It is not philosophy, it's truth. Learn through. You're talking about the creature. When it ambushed us outside, we thought only of survival. My spear. Give me that. We are warriors. To let it go without a... ZSD retired? Vážně? Což je zapálit tu pochodeň jen tak z prdele, ale on to asi nejde. Máš pravdu, hoříš. Ale tady kolik máš životů, ty vole, kurva. Tam psal, že zabij tu creature a staneš se tou creature, takže já si myslím, že ta její přítelkyně se stala tou sfing... Meduzou, tak. Že se stala tou Meduzou, jak to tak vypadá, podle toho, co tam psal. Doufám, že, jako, že tady nemám jiný úkol, abych se tam nevracel zbytečně. No, tak pojď. Just waiting on the price on your head.
Já mám už cenu na svoji hlavu. Asi ne dost vysokou podle tebe, ale tak jakož to nejlepší, nejlepší mercenéry si myslím, že, jako, že bys mohla být spokojená s mojí hlavou, a tak ne no. Já jsem jenom rád, že mě ignoruješ. Whatever. Nahoru. Up we go. Phobosy. Už tam budem, za chvíli nás to schodí z koně, protože Phobos tam nechce. Phobos se toho místa bojí. Ne. Potom všem, čím jsme spolu prošli, se furt bojíš, vole nějakýho hovna Phobos. Oh, no, tak on mi stejně umře, takže dobrý. No. Při natáčení tohoto videa nebyli zraněni a zabiti žádný koně. Vše, co vidíte, jsou jen počítačové efekty. Cing. Tak. Myslím, že to vyšlo akorát, tady už bych s ním nemohl, no. Parapapa, teď to akorát musíme zase oběhnout, jak idioti. Ha! Ani ta sexy. Phobos je mrtvej, Phobos se už nic nestraší, vole, neserte mě. Here we are. The mercenary knew nothing and it was a waste of time. Lia. Not exactly. The mercenary carried this. No, no, the creature took Lia. It can't be. Then there may be a piece of this puzzle. Have you found a way in? Lia's story was true. I have. And you didn't have. There was no need for violence. And Tihi truly is on our side. Samozřejmě, že jsem ten klíč měl celou dobu u sebe, kurva. Oh shit! Jsem si říkal, co to... Tak ty jsi mrtvá. Holy fuck. Ok, dobrý damage. Na. Ne, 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 a to bylo asi... Oh, já si musím za něco schovat. Hrozně se musím schovat za ty... Oh my god. Fuck. Ne. MG. Hoši. Tohle je hrozně nepříjemný. Ok, tohle bylo jasný. A pojď! Jo, oh my god. Do prdele, ona se mi vždycky přemístí. No ale já můžu takhle...
Od kdy já můžu takhle kempit? Píči, jsem třeba bíl. Ne! Nedá se tady nějak vrátit ten pohled, když jsme takhle to... Do píči, vole, já tady... Chyba! Oh, můj bože. Jsem si nechal hrozně nadamagovat na začátku a teď prostě za to platím. Dobrý, to jsem potřeboval docela. Dobrý, nice, to je přesně ono. Musím prostě používat ability, abych se healnul, jinak jsem v řiti a už i tak jsem možná v řiti. Ty vole, teď ona mě teďko zkameněla málem. Ona mě teď málem zkameněla, když jsem to, ty vole. Když jsem dělal kombo, to snad nemyslíte vážně, že jo? Jsem si tam nechal úplně zbytečně nahitovat na začátku a pak jsem to posral. Jo, ale ona mě trošku trefí a já už skoro jsem petrified, ty vole. Hoši, přestaňte mě srát. No to snad nemyslíte vážně ani, ty vole. To je úplně obvious. Mrtka. Skrtka. Kdyby si mohla uberat? Tak z tohohle bych brečel asi úplně nejvíc. Nemůžu tohle dělat. Tak, jasně, už trošku zvládám ten pattern. Nice.
Vy mě budete ignorovat, hoši, to si nemyslím. To si teda rozhodně nemyslím, že byste mě mohli ignorovat. Naházet tu staminu trošku. Nemůžu plejtat na tyhle ty idioty. Kokot! Haha, haha. Dobrý. Čekám nějaký nový věci. Náveď! Píči. Dobrý kryťák. Náveď. Už se nikdy slyšel o týmový práci? A ne, jak to všem posadat jedním úderem? Kokot, schovej se! Dobré je to. Čus, čus, čus. Jsem to chtěl dodžnout. Jsem věděl, co dělá, ale chtěl jsem to dodžnout prostě. Teď jsem to nevěděl, teď jsem to posral. Tohle je nejlepší taktika, když nevíte co by, tak prostě jí takhle snajpěte ze zadu, ty vole, ona nemůže nic. Vyvané, ale já... Předpokládám jiný útoky, než se fakt děje, jo, a to pak stojí hrozně moc. No tak. Fuf. To je jasná Juno, nebo někde takovej, v těch artefaktech, do krámu víš vždycky. Padam pam pam, minus 25 cooldown duration for all abilities, holy fuck. To bych si do něčeho rozhodně měl potom dát, problém je, že už je konec, takže už asi to moc nevyužiju, takže ech. Mám něco do lodi? No jo. Fojde, ale ošklivá.
No, to bychom měli tím pádem celá Odisa. Myslím, že se musíme vrátit k tomu tapekovi, že jo? Haha. Haha, tady. Jasně. Tak, vrátíme se k našemu otci, myslím, ne? Co nám, tom, co nám dal toho sokola. Jak on se to jmenoval? Vůbec netuším. Tak. Oh, se to tady nějak rozpadlo, nebo se mi to zdá? Pythagoras, jo, jasně, tenhle ten. Jo, takhle. Jsem právě neviděl, kam je mám vrátit. Ty vole, proč mám prostě pocit, že se stane něco jiného? Do prdele. Já si myslím, že už přestala mluvit. Have argued before, but none Poseidon competed for Athens. I wonder if Aletheia won control of this place. Ancient adventurer, I made this recording to try to help you. I'm sorry if it's confusing. We Isu see various pasts and futures, and I know you'll be here more than once. My fellow precursor set endless challenges in your path. Artifacts, creatures. Don't get me started on the Olympus project. Their meddling got out of hand. I have no easy answers for you. Your future depends on a multitude of choices.
can imagine. And like your own Pandora, I have one thing left to offer you. Hope. Despair is not our only legacy. You're like me, a rebel against your destiny. You're not just a murderer. Ale to já tam ještě nikdy nebyla, že jo? She can see the future. Many futures. Can this be a true oracle? Ancient scholar, you stretched your life to the breaking point. I see you hiding yourself from the world, puzzling out the words of my fellow precursors. Please, listen to my advice. You're analyzing the equations of reality itself. You've gotten further than any other human has. That is both amazing and terrible. Cosmic understanding has twisted your mind. I'm sorry. The precursor should never have shared knowledge you weren't ready for. You live in obsessive darkness. You must understand that this focus on power and bloodline is not your true legacy. The precursors have manipulated you. They're turning your problem-solving intellect to their own selfish ends. You're better than this. Make your own legacy. Let your mathematical discoveries be the glorious sunbeams that shine out past your tomb. Please, scholar, clear your mind and focus on your present situation. At this moment, you possess a powerful artifact. It has extended your life long enough. As hard as it may be, it's time to pass it on. It's someone else's turn to balance the equations. No, no, lies. This is not obsession. This is research. This is discovery of the very origins of the world. It is an opinion, Pythagoras. The one with reason behind it, I believe. Že by? Konečně? OK. Well done. This artifact will bring us closer to seeing it. You really brought me closer to my tombstone. Share this message out of time, this fragment of reality.
yourself. Maybe this invention was meant for someone else. There's no need to lose your reason over mere words. This is incredible. What about sealing Atlantis? Oh, yes, yes. Well? The stuff. All right. I can't. We can't stay here. We don't... There's so much to learn. With... That is not our destiny. You said so, you... I will not be ordered around. It was your plan to seal this place. That was before I realized what we would uncover. We are sealing this place to keep the cult from using it to enslave... The cult will be nothing but an insect to swat. It's too dangerous to leave this place. We wouldn't understand. Your pride will cost... It's not about... What good is knowledge if you curse all of humanity in the process? It's what you wanted to avoid in the first place. You're right. I cannot save humanity. This is your burden now. Humanity's fate will be decided by the choices you make. I understand. Cassandra, choose wisely. No jo, že z toho mu prodlužovalo život, hold no. No nicméně, typka mluvila k... K tý v realitě. Ty vole, já mám pocit, že tam bude ještě něco v realitě, takže to ještě možná není konec. Seal Atlantis, je. Atlantis is too dangerous. I must seal it. Oh ne, my teď jdeme zrovna do... Ty vole, já jsem toho nepokecal s tím týpkem. Do píče. Conquest Battle Available. Mhm. Sexy. No, vypadá trochu jako Cassandra. So much power. The nodes are interconnected in ways I couldn't imagine. This is more complex than any Isu temple we found. Lisbon, the Arctic. I'm recording everything, Layla. Do you see the staff? And not yet, but there's more to. Mechanism should be open. What's wrong? I don't know, Layla. I'll check my notes on the Isu. Oh, I see it. There's a beam of light missing. Jsem čekal, že to bude tak 20-minutový díl tohleto. Hezky se to naučila to lezení od Cassandry, no jo. Počkej, já tady potřebuji támhle. Asi chápu. No za tu dobu tady nikdo nebyl, proč to najednou nesvítí? To je prostě divný.
No a tohle to čistě záleží jenom na tom, ty vole, jak je nastavený to zrcadlo, takže to zkusíme takhle. Jo, tady není vůbec zrcadlo, OK. OK. Exists in knowing that you know nothing. Wow. Good friend told me that once. Possible. Sandra? Yes. I used to be called the Eagle Bearer, but Icarus is long gone. I've been searching for you. But you can't. It's... You weren't really looking for me, were you? It works! The Isu artifact, the staff of Hermes Trismegistus! You must have so many questions, Leila. Tohle je hustý! Jako svině! I have so much to tell you. That staff is incredibly important. It kept you alive. How? Ask a student of Hippocrates. I hear he still has some. The staff served its purpose. My friends and I are trying to keep it out of the hand. Listen to me. Order? Chaos? If either triumphs alone, the world dies. I used to assist order. Now I fight for choice. Pythagoras was right. You are the... I have fought in too many wars. I have seen too many people die. I have walked from one end of the earth to the other. This belongs to you now. Promise me one thing. Anything. When you are done, destroy it. Destroy them all. I should go back to the Animus and visit Cassandra again. Ještě mám nějaký čas na to, abych dodělal tu jednu misi a seru na to. Hoši, já jsem za ten konec, co se udělal v realitě, spokojený, ty vole, kascu. To mi chcete říct, že tam nějakých... No, teď se zase strapním, protože já netuším vůbec, vole, kdy byly ty války, vole, v Řecku a takhle, ale muselo... To už nebylo tak pozdě, ne? To třeba...
6. století. Trochu později, možná 9., 10., 11. To si bohužel nepamatuju takhle. Bohužel ne. Na data jsem nikdy nebyl to, ale stejně tak jsem data musel čekat cca 1000 let, ne? Sounds like Hui to me. Herodotus is right. Incredible, it's true. I'll tell you someday. It's not me, is it? I've proven I'm very... I'm exhausted. Ignore him. When you're ready. It's all right. But none of this can ever pass your... You have my word. But the world needs to know. We could... Herodotus. Oh, fine. Then it's settled. Like always. Nice. Okay. We've learned a lot. Have speak for yourself. I'm on the hunt. They come from the gods themselves, who are the most real. You've both been a great help to me. And you would know. Perhaps she, too, is immortal. Sure I am. I do know one thing for certain. Tak já nevím, je tam důležitý chodit ještě, Odisa je všechno hotová, to je jasný. Ale tady prostě chtějí ještě z nějakého důvodu, abych šel sem. To byla přímá odezva, prostě na zničení kultu, takže jako já si myslím, že bych sem asi zajít měl. Tyva, to je strašně daleko zase od všeho. Jako za mě konec spokojený, nevím co tam ještě chtějí dát, jakože asi něco, mě by spíš zajímalo, voda teďka vylezla ven, teoreticky to nedává smysl, že vylezla ven, ale pak tam je ještě s tou holí, leda, že by to byla prostě jenom virtuální realita, cca, tak nebo se tam prostě nějak v pozdějších letech jakoby vrátila asi, aby uchvátila tu stavku a hlídala, to tam zase na druhou stranu, ty vele, fakt jestli tam čekala 1000 let, mňo. No, to není. To třeba tam čekala jako uspalí a až když ona otevřela ten tak jakože se probudila, já fakt nevím, to je jedno, nicméně to bylo úplně epický, jak se prostě minulost s tou realitou spojila, to bylo úplně super. To bylo úplně nice. Tak, paní Cassandro. A ve obleku jí to vůbec nesušilo, tohleto oblečení je lepší. BTV. Dojedeme za Sokratesem. Time for a ride. Ale já si nemyslím, že tohle je důležité jít třeba to s tím Sokratesem už. Tady nebudu fajtit. Kurva.
No to ne. Proč mě teď musíte srát, vole, u konce? Já už vás nechci, vole, nikdy vidět. No hurá. Tak, tohle to už asi trošku přeskáču, protože už... Behold, it was the one job I gave you, Socrates. I would have attempted it. It's not as easy as it seems, Stan. Then let's pay tribute to them, though they aren't... Nah. Death is a nebulous one, because I know nothing about it. Therefore, I know I shouldn't be afraid. I'm not afraid either. Many are, because they don't know what death holds for them. One can only trust that the gods know for certain. Think wisely, although no one can truly know anything. Nighttime. Good. Which you did out of respect for her. Question your choices, Cassandra. Thank you. Forgive me. There are countless others here in Elysium. Athens owes him a debt for all. They didn't call him the first city. We only knew him as he presented himself to be. This war has taken so many. Maybe so, but as a Spartan. I could have helped. Your survival avenges him. The people will remember how. I heard Cleon was found on the beach. It was no worse than what he would have done to his own people. Either way, let him spend his eternity in Tartarus for what he has done. I drink. Who am I to say no? Nice. Už. Prosím. Teď. Poslední rozloučený s padlejma. To je ještě super. Jsem rád, že jsem to udělal. Ale už stačilo. Remember how Cassandra took the monger to task, for there's been no love scene yet. Beauty is short-lived, you may as well... And to that, I... To Athens. And a tribute as good as you... And... Now, dear teacher, I think you should... I'm afraid I haven't had enough wine... Then someone fill his cup! Konečná. Samozřejmě nějaký úkoly nám tady zbyly. Treasure, hovna, nevím. Různý věci, ale je to tam. Tohle je teda finále. Uf, bylo to kurva dlouhý. A jop. My se uvidíme u dalších sérií a všeho. Takže díky za to, že jste tady se mnou u tohohle zůstali. Takovýhle dlouhý série. Bylo to super, jedno z nejlepších Assassinů, jaký jsem kdy hrál, a to je co říct, protože já jsem třeba Origins fakt neměl moc rád, ale tohleto to bylo úplně sympatická hlavní hrdinka, plot twist, ISU, všechno tam bylo, všechno to má dobrý gameplay, furt tam je co dělat, až do konce hry tam bylo co dělat, prostě úplně do konce. Takže jo, takže my se vidíme u jiný série, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, já vám z ní moc děkuju. Pod videem uvidíte, že můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout a my se vidíme příště, mějte se, čau.